Souboj dvou týmů z opačných konců tabulky se odehrál ve slavnostní den a proto před úvodním hazováním zazněla státní hymna. Indrák se v 18. minutě šikovně proháčkoval až před bránu a se štěstím dostal puk za čáru. Ve 45. minutě se těsně po půli prosadil Stach a Dukla prohrává už o dvě branky. Naději vykřesal v 59. minutě Seman, který i s přispěním štěstí dostal puk do brány. Když i videorozhodčí posoudil, že puk opravdu přešel za čáru, dočkali jsme se kontaktního gólu. Ve zbývajících sekundách už branka nepadla a Dukla tak těsně podlehla vedoucímu týmu. V neděli jedou naši hráči do Litvínova a v úterý přivítáme doma Liberec.